prosím. Já moje budu nejlepší zpěvák, jo? Nekecej. Už se domů. Počkej, já si špáhnu, vole, mi tam. Počkej. Mi tam. Už tam, už spěchám. Vole, mě to nějak zapřinám. Pusť mi tam me too. Ne. To je za to, ne. No, já mám komisi. Počkáte? Já? Ne, já to tam pustí. Víš co? Proč ho To jsem řekl bratříčka, nevíš? No. Jsi skonečně. No, tak vidíš. Proč nejsi slavnější zpěvačka jako já? Celá Česká republika mě už tu zná. Ty vole. Pan Fatal musí říct tak první. Proč? Co to poslední? Podívo. Proč nejsi větší? Ještě to bude? Proč to nemluví? Jo. Holky z naší školky. Holky z naší školky. Já jdu. No to zvat nebudu, vole, ten nás zapustil. Napisuji zase Lečko Nábora. Proč nejsi větší? Aha. Bylo tak odhodlaný. Postahuješ ty holky? Nortruda. A tam okreno. Hej. Opadlo. Hej, komu to padlo. Kde jdeš těm? Já. Tak dělejte, vole. My to pouští. Tak dělejte, já mám jenom 40 sekund, tak já budu se jako jeden tak. Kdo to je, vole? Vypni to, kurva. Mi to pouští. Však Nortrodovi to spadlo, ono to má. Vypni to, vole, Brambora.
Já to nemluvím. Já to to pouští. Nejsi větší. Tam je tam hodně. Proč nejsi větší? Víš, tam jsem skoro, proč ho nemá větší? Proč nejsi menší? Tohle je tam monový, vole. A to můj nemoci, vole. Je to větší, vole. Já jsem už nejsi, já jsem jenom 10 sekund. Erole, to pouštíš ty? To ne, jo. Písničky. Tak máš tam bude holky. Tam budou holky, dávaj. Dávaj holky, přesně. Majdanejka a Polenka z Moniko. Z Moniko. Počkej, tak to jdu na pečet. A nebo se zpřičku. Kramárou, pečetí, klamárou. Já už jsem vrstl. Tak dělej. Ale já to neznám. Pěká. Ale kam se jí to spíma. Hej, vy to točíte bez toho subsidu, s tím má bambilion procent, takže to chce něco, co znám, takže tam pust buď se střičku. Jsem úplně. Pust tam se střičku, anebo ho holky. Já počkej, tak vole. Ty tam holky znaš těch holky? Jo, dalej. Máš pohled. Ber to, ne, kurva. Žem. My jsme bez závodem vzdali vody, protože jsi nám docela málem čas. Jo, no, chudák. A pojďme, papi. Hej, papi? Papi. Hele, Agnete, proč to píšeš mě? Au. Uněte. A kdo to pouští? Já. Brambora. Bramboro, tak mi tam půjď holky z naší školky, dělej. Už se stahuju, už to bude. On má pomalý internet. To je snad jist. Ty máš horší internet, jak moje babička. To prosím tě, už to je stahle. To říkám, já co má teďka ping 105 vůli bouřce. 429. Neboj, to znám, to mám posta. Skoro. Hej! Říkáme to vždycky, prostě fupečko jsou nejlepší. Jsou to ráje. A jdem píči. Jo. A kde mají hračky? Kde naše lásky do tří letů? Hradka kamarádka, co ty tam vidět? Nohouky byly dnes, tak nám tam výško nížno. Je tak ty pavky jsou, jsou dmá. Aha, děkuji. Kůkovský. Čau. Řekli jsme čau. Měl nám na 15 další kloučů.
se jí dá jedna kráva za druhou, všichni nejlepší ani stará kráva neuměla, protože jsem byl nejlepší a opisoval jsem od každé, ale to mi tomu to nevadí a tak to je. Sestrička Lamarou, jsem všetký Lamarou. Který jej slubuju modré z neba. Zusme von bez řeči, za pár dní vyléčí. Láska vždy vyléčí to, co treba. Tak co za Lesáková? Za Lesáková, co za Lesáková, boš? Chce do školky. Pod listem tady. No, to by sis ale musela udělat nejdřív gymnázium za Lesáková. Vážně? Vážně? Chce se dělat gymnázium, aby si šla do školky, to je velice chytré. Vážně? Vážně? Ty vole, ne! Takže repuji tady ve skleníku novou hymnu zahradníků. Kluci a holky, kluci a holky, everybody do školky. Školky. Kluci, že chysnej se rýče, ten někde rezaví, co práce. A chodí do pičovinu. To je če? Co ti mám? Teda česká. Konvicí mávat dopředu pozadí. Cestou do práce dáme poradu, jak chytrý telefon zaleje zahradu. Everybody do školky. Všechno si musíš v hlavě spojit. Přírodu nelze jenom dojít. Školou bys mohl na dno projít. A obřád něco pohnojit. Pojď, vysázíme spolu dlouhou alej. Ten strom totiž nebude vždycky takhle malý. Pustám. Čo máš dost? Ve stínu stromu si já chcou nalézt. Seven years old. Oh my god. Hej, já hápal do vody. Já chci, abyste slyšeli moji profesionální angličtinu. Jo, kdo se pro mě vrátí? Nejdu. To je logika, musíš dokončit gimpl, aby si šel do školky. Nejdu nikam. Já nemám auto, more, já se nedostanu do checkpointu. Tady vody do školky. Everybody chodí. Girls and boys. Pořád to natáčíte. Ano. Jo. Co, vekle? To mi pak musíš poslat. Jo. Everybody chodí.
Tu. A teď, Fernando. Přehazovat, mě to laguje, kvůli tomu tak jsem teďka naboural na gárku do stromu, kurva. Nejdu! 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 Hej, ticho, hoši! Jo, ticho! Exita! Ticho, exit! Make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 6 years old. It was a big world. We thought we would be bigger. Pushing each other to the limits. We were learning limits, quicker. You know, by 11 smoking herb and drinking burning liquor. Never eat so we were out to make us taste bigger. Get yourself a wife for you belong.
Hej, počkej, já musím trefit čelo, kurva. Ty pičo, tady blízka. Rambura. Proč máme stát? Já jsem vás ještě chtěl vyfotit, ale no, to už nic. Tak vyfotíš UCP? Jo, vyfotíš nás ještě UCP. Pokud nepodáš poslední. Pojďte tam ještě nějakou písničku. No, ale nějakou normální. Přesně. A pustám, don't let me down. Don't let me down, to je dobré, jestli mám stáhnuto. Se podívám. Ale pro něj k tomu CPčku, ať mi dáme nějakou fotku, ne? Jo, ale napřed jeden v CPčku, ať můžeme udělat to fotku a podle to. Jo. Mám jebe? Na to pořád někdo natáčí. No, Taká pěča, to je zablokovala. Oh.
Dneska jsem mi zalíbilo. Ne, to mi přijde. Jsi moja hvězda. Jsi moja hvězda. A tato hvězda. Kurva! Jsi moje zlato. Kde kurva, já to podívám, jsem se neviděl. Patalo, stůj. Pro. Můžeš mi zahrát song na psaní, prosím. Budeš až mokrej. Napište to do kočetu. Kdo mi tam kluču, prosím? Já to moc dobře. To moc potřebuji. Bramboro. I need you right now.
O! Ty moja hvězda, a tato hvězda, moje zlato, a ta hvězda, moja hvězda, a tato hvězda, moje zlato, a ta hvězda, oj, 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 oj. A auto? Prosím, co je? Fatale, Šaňko. Oi. Asa to nezda. Asa to nezda. Moje zlato, a ta lavista. A ta lavista. Moje zlato, a ta lavista. Oj. Mějte se dobře. Mějte se. Čau. Jsem teplej pavoučí muž. Gagobek mi hrajou tuž, tak si hlušil ke mně druž. Dělám salta na GF jako buš. Jdeme zrovna od firmy, jo? Ta. Jsem teplej pavoučí muž. Gejku v klubech mi hrajou tuž, tak se hošu ke mně druž, sexuálně mi tak slaš. Kvrte mozinu.
Tak to je moci firmy? Jo, od firmy. Kdo má to rozvinu posranu? Na sérou. Boha. Jsem teplej, pavoucí muž, v gajklubech mi hrajou tuž, tak se hošo ke mně druž, sexuálně mi teď služ. Vytečku plném pavoučím, bydlí se mnou teplej džin, a ten má se věru činu. Je bez tebou každou pavučinu, až padne sexem vysí milen, vejdu já pavučí men, volíbám tě kusadly, rozjebu ti prdel na hadry. Na tvý kule, pěkná velká tarantula, bude ti stát jako svíčka, vycíkneš až do nebíčka, když nebudeš mít ještě dost, mám pro tebe další skvost. Je to pavouka Kasanova, jedovatá černá vdova. Jestli tě kousne do ptáka, umrtví čuráka, pak to půjde tělem dále, procitneš nebeským sále. Ale vůbec nezoufej, svatý Petr je taky gej, pořádně ho ošoustej, andělé to taky chtěj. Já budu čekat ve vaně, chutíš se ke mně ve mně po laně, jako pavouček podomil, abys mi ho pohonil, až ho vrazíš do výřitě, ucítíš heboučky nítě, těma si tě obsedu, pak tě v sítích vojedu. Já jsem teplej pavoučí gej, všichni hošové mě chtěj, Rosenberg taky není zlej, ale já jsem zaštěnej. Ještě nějaká? Já nevím. Deset minut úplného cvičení. Byla sranda. Jsem tu. Jo. Konvoj dlouho od firmy. Že zatím jezdím GR. Hoši, u nás proč musí tak pršet? Pes chce jít ven, vole, a ji nemůžu pustit, pokud prší. Protože ona nejde do vany a zase nemůže být tu jako ta od dešťový vody. Pič. A to na YouTube bude dávat kdo? Já. No na YouTube. No, kdy to nám dáš? Budete dávat na YouTube. Ta? Jak?
Jak nevíš, to tam dej. Jde to tam teď, já bych se na to rád podíval. Já taky. To bude prde, zase zvěděl jako jak si to mám dá lajku. Budeš tam 120 000 dislikeů a jeden like ode mě. Tak co, musíla být sranda, ne? Čeká. Co Brambora, to tam je ještě dneska. Ty vole. Ale hoči, škoda, že Brambora, ty si jim nenahrává ten obraz, že? Ne. To nejde nahrávat obraz. To je jenom MP3. Pokud tam můžeme dát tu fotku, vole. Tam můžeme dát fotku, ne? Jo, to je taky napad. Zde hry. No, to pošleš Bramborovi. To dáme jako fotku, fotečku a... Tak Hero má úplně hezkou fotku. No, já mám ti ho poslat den, nebo? To vyznělo trošku teple. Mám ti poslat teď, nebo co? Fatala. Já bych to pošli teď, pak se na to zapomenu. Fatala. Odešel. Aha. Udělno. Fatala už jen pitvej. Umíraj! Už všichni odchází, jo. Ale tak. Byla sranda. Asi tak. Srandu play kopec, ty vole. Okay, so. Hej, ale až to bude na YouTube, tak to bude jiná sranda. Mhm. Jo, no. Lásky tří lety. Bebe. Našel jsem to! Co? Já to našel, ty vole. Co? To, co jsem hledal. A co jsi hledal? Parodii na to. Holky v naší školce, ne? Jo. Parody na tohle. Masak. To je krutou. Kurva, jsem teďka zapomněl, jak poslat tu fotku, ty vole. Kámo, ukládají se mě screeny. Už se mě to ukláduje. Ježiš, já jsem taky čel. Už se mě to ukládá. Já si to radši hodím na obrazovku, než na to zapomenu.